Tak, máme za sebou první vrchol, pod náma je Třinec, už nám zbývá jenom 6 beskydských kopců. A dobrý, já jsem byla ráda, že už to šlo do kopce. No. Sice ta sjezdovka jako taková prudká, drsná, ale dlouho se šlo po tom asfaltu, už to bylo jako ubíjející. Ten dáv prostě šel poměrně svižným tempem. Já jsem pak byla už ráda, že jsme nalezli na ten kopec. Kopec je dala dobře, jo. Super. Tak teď zase vzhůru dolů. 5 minut. Jsme na bodě 1. Kde se ty trasy vlastně dělají. Tak, hobíci, kterých je většina, jde dolů, nebo de facto po vrstevnici. Pár sportáků, mezi nimi my to pohrneme dolů z kopce a pak zase nahoru vlastně přes řeku na Ropici. Ups, blbě vidět. Tady. Jo. Tak je 2:45, stoupáme na Ropici, druhý vrchol dnešní sedmičky. Zatím jsme v časovém limitu, čeká nás sjezdovka a někde tamhle nahoře se spojíme s hobíkama. A musím říct, že jsou lepší kopce do kopce než z kopce. Jako líp se jdou, bych řekla. Je to lepší. Ale se teda občas snaží tu sjezdovku i vyběhnout, ale... A poza 3 si jedu a pak ještě jednou vyběhnu. Jo, ale to já už nedávám. Tak časová brána na Morávce byla 5 hodin, přestože se startovalo později, tak jsme to měli, protože je 3/4 5. Máme 1, 2, 3. třetí kopec. V Ropici jsme nestihli, protože už tam nikdo nebyl, protože zřejmě zapomněli říct, že časová brána se posouvá. Takže my jsme tam jako byli, až v pořádku, takže prostě všechno máme. A čeká nás, ale počkej, my jsme říkali, že to je třetí kopec, že máme 2 kopce za sebou. No, to je třetí checkpoint dole pod kopcem. Jo. Takže nás čeká kopec, který je travný. A tam máme časovou bránu v 9 hodin ráno. No, tak to je pohoda. Takže teď akorát jsme to měli tak jako na hraně, ale teď už to bude dobrý. No. Takže si tu nabaštíme. Jinak nesnášíme kopce dolů. Jo, kopec nahoře je úplně luxusní, kopec dolů totálně na hovno. Trošku jiný na kole, protože na kole to nahoru bolí a dolů je to super. Tady je to nahoru super a dolů to bolí jako svině. Jinak nálada filmu je vynikající. Jo, jde to dobrý. Trošku celkem stehna. Ten kopec dolů a jinak to jde. Jinak je to dobrý. Hadry super, to je bomba a baťušky drží úplně jak všichni. Jo, všechno perfektní, tak jim to všechno slouží. Tak ahoj na Travném. Opět další sjezdovka. Pěkný prudák v nohách, směr, časová brána 9. hodina, Travný, vrch Travný. Pod náma Morávka, kde jsme před chvilinkou doplnili energii, promazali nohy, zadky a vzhůru. Stoupáme na Travný, pod náma se probouzí údolí. A my jsme byli před nějakýma 3 hodinami na druhé straně, tamhle vzadu toho kopce. Začíná trošku mrholit, ale snad to bude v pohodě. A hurá, hurá do lesa. Tak právě jsme prošli Travným, kde byl další checkpoint. Máme nastoupáno 2036 metrů. Do té K2 nám ještě nějakých 5, 6 nebo 3. Něco takového zbývá. Uvidíme na těch dalších. Teď budeme scházet dolů na další check, který je ve vesnici Krásná, kde je taková další možnost pauzit a máme časovou bránu v 1 hodinu. Zatím náš čas je, myslím si, že na naše schopnosti luxusní, protože 7:30 a tady jsme měli být maximálně v 9. Máme za sebou takový malý útlumy, mikrospánky, krize, ale Alice už poslouchá Čechomor a jeho proměny a je jí fajn. Takže vzhůru dolů. Alice, usměj se. Teď jsem měla první krizi na ten Travný.
Ale to už je to dobré. Scházíme z Travního a otevřeli se nám takovýhle panorama. 7:30. Takhle všude beskydský hřebínky. A někam tamhle míříme. Beskydy jsou dobrý jak nahoru, tak dolů. Takovouhle cestou už přes půl hodiny klesáme. Docela je to mazec a Alice se dostává do podivuhodných stavů a myšlenkových pochodů. Krásná, kam jsme takovým prudkým kopcem, jako ostatně tady jinak nelze, se spustili. Dáváme tady sváču, mažem nohy vazelínou, ale ku podivu jako držej, jo. Já jsem měla ty obavy z těch puchejžů a furt držej, takže super. Tu samozřejmě díky kompresním podklenkám progres. No, jinak. Jsme zhruba v třetině, no za třetinou. Teď vylezeme na Lisou horu a budeme v polovině. No, a pak teda ten dolů z té Lisí hory na smrk nahoru dolů a pak už si troufneme trošku jako říct, že máme vyhráno, protože tady ty dvě hory prostě jsou takový jako hodně těžký. No, ale zatím jako nic, žádný úraz, prostě únava tak nějak jako normální, zvládnutelná, takže dobrý, no, já myslím, že dobrý. Spousta lidí to už tady zabalila, buď spějí, anebo se nechají odvízt domů autem, protože tady už je místo, kde se dá závod ukončit. Což my nikdy nevzdáme. Krásný, nálada je vynikající. A co nás čeká? Lisa hora, Tahle potvora. Přes. po žlutý značce, směr vzhůru. Dej odskručňovací kůru. Tak vzhůru po žluté. Na Lisou. Že nevytáhneme šustáky za celý víkend, tak začalo pršet. Není to nic hustýho, ale zase nic příjemného, bude to docela klouzat. Naštěstí jsme připraveni i na déšť. Takže takhle to vypadá v údolí. My tu máme nějaký 3 kiláky na Lisou horu. Tam si dáme pivo a posvištíme zase dolů. No, posvištíme. Alice, co půjdeme dolů? Jak půjdeme dolů rychle? Krok sun krok. Sklus, co sklus. Jo. Tak přestalo nám pršet, vylezli jsme kousek od Lisí hory, od vrcholu. A teď nás čeká ještě tohle stoupání nahoru. Alice. Tak. Smívej se, seš v záběru. Tak co, Hájo? Se to konečně narovnalo. A bylo to teda svinsky. A už budeme konečně nahoře? Jo. No, musíme už být nahoře, to už se tady úplně, tady nemají už kam stromy růst. Zabíjáme pedlo ještě.